před dohodnutým sňatkem si nepolepšitelný záletník nadělá spoustu problémů. Já ho snad zastřelím. Správně, stričku. Šarmantní komedie se skvělým hereckým obsazením. Je mou smutnou povinností oznámit vám, že během 5 minut budete mrdat. Já, dovolte, abych se zasmál. To jistě rozesměje i pana Bopertví, který se sem žene, aby zabil vás i svou ženu. Slaměný klobouk. V úterý ve 20 hodin na CS Filmu.